Ahoj, Tomáš, Alfa, vítejte u nového videa. Dneska se podíváme na filtr. Máme tady dneska filtr od Aheimu Professional 3E. Je to filtr, který už tak trošku končí. Dneska už je čtvrtá řada, která je o něco malinko lepší, ale to vůbec neznamená, hlavně v případě Aheimu, že by tenhle ten filtr rozhodně nestál za koupi. Aheim je značka, u které můžete věřit tomu, že je kvalitní. Tyhle ty filtry sice mají jednu svou malou chybu, ke které se dostaneme, ale pokud máte možnost koupit takovouhle výhodnou koupi, jakou jsme my udělali pro našeho zákazníka, tak se to určitě vyplatí. Filtr si vytáhneme, tak se na ně můžeme podívat. Je to už opravdu relativně veliký filtr. Asi je vám jasné, že jde o externí filtr, kanistrový. Řady Professional mají tu výhodu, že když se podíváme dovnitř, filtr má takovéhle placky, kterými je zajištěná ta hlava. Tady se nám už vycvakla tak. Kde vnitřní prostor toho filtru je rozdělený na jednotlivé koše. Tady je předfiltr, kde je měnitelná houba, to se dá běžně koupit. Takový malý tip, nevyplatí se úplně kupovat originální vaty. Je na trhu spoustu alternativních výrobců, kde ta houba ale je úplně stejné kvality, není potřeba platit v tomhle ohledu za značku. Vytáhneme si obsah filtru ven, ať se můžete podívat, co od filtru můžete čekat. Jsou tu takovéhle koše s rukojeťmi, což je celkem praktická věc. Pokud používáte klasické filtrační médium, tak se dá normálně nasypat do těch košů. I při údržbě je to daleko pohodlnější než u typu filtru Classic, kde vlastně tyhle ty koše nejsou. Tak. Hlava filtru potom v sobě schovává motor. Tady je pod pojistkou schovaná oska s vrtulkou, kterou když budeme potom udržovat, tak se takto vytáhne, očistí a vrátí se zase zpátky. Tak, tady nám vypadla koncovka osky. Tady je ten malinký problém těchto filtrů. Tahle ta hlava pro napojení hadic, pro vstup a výstup, má takovouhle plynulou regulaci průtoku. Ta někdy dříve, někdy později se často zasekává v jedné z poloh a nejde s ní hnout. My jsme to řešili s dodavateli těchto filtrů, že tenhle ten problém tam je. Není problém s reklamací. Není problém v tom, že by vám nedali nový tady ten díl nebo něco takového. Nicméně, aby se tomu dalo zabránit, tak Aheim prodává takovéhle silikonové, jak to mám říct, mazání, které se nedostává do vody, není nějakým způsobem škodlivé, ale mělo by zabránit tomu, že se tenhle ten díl zasekne. Hadice potom v momentě, kdy je máte napojené na tenhle ten díl, tak se dají takhle jednoduše vysunout. Tím pádem můžete filtr vytáhnout ze skříně, vyčistit a pak zase vrátit zpátky s tím, že hadice jenom napojíte, zacvaknete a je to vlastně vyřešeno. Tady je tlačítko pro vypumpování vzduchu ven z filtru, tak aby se vytvořil vlastně ve filtru pod tlak a napustil se vodou z akvária. Ještě se podíváme na hadice. Tady je přívodní kabel. Hadice je v téhle verzi ještě zelená. Stejně tak jako rozstříková rampa a trubka se sacím košem. To je možná výhoda té čtvrté řady, že tam už jsou jak trubky, tak hadice takové šedotmavé, které už nejsou tak rušivé v akváriu. Přece jenom, když máte akvárium, kde je trošku volného prostoru a ty hadice jsou vidět, tak když jsou takhle zelené, nevypadá to moc dobře. Takže záleží jen na vás, já bych doporučil si k tomu dokoupit už ty tmavé.
Docela zajímavé příslušenství potom jsou takovéhle kohouty, které se dají využít při vypouštění, napouštění, když máte třeba možnost napojit si hadici na vodovodní řad a podobně. Určitě bych pro trvalé venkovní spoje, někde mimo filtr pod akváriem a podobně, používal jenom tyhle ty spojky. Jsou na to dělané. Takové ty klasické zahradní a podobně nemusí úplně vydržet. Na tohle se dá spolehnout. Možná se ptáte, proč si koupit filtr, který má elektronicky řízený průtok. Ta hlavní výhoda asi je taková, že v momentě, kdy se ten filtr zanáší, tak řídící jednotka filtru to pozná a podle toho reguluje rychlost vrtulky. To vlastně to ovládání, které je na hlavě toho filtru, žádným způsobem nereguluje to, že by škrtilo hadice, ale ovládá přímo rychlost toho čerpadla. Co se týká dalších variant těch filtrů, tak buď toho můžete mít kompletně, řekněme, manuální, bez elektronického řízení nebo ohřívání. To jsou v podstatě asi ty nejlevnější verze. A ještě existuje verze Thermo, která neumí regulovat průtok, za to vám ale nastaví požadovanou teplotu vody v akváriu. Má zabudované topítko. Možná by do budoucna stálo za to udělat nějakého hybrida mezi těmihle verzemi, tak aby bylo možné elektronicky regulovat průtok a zároveň vodu ohřívat na požadovanou teplotu. Takže takhle vypadá balení filtru AM Professional 3E. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za like. Pokud chcete sledovat naše další videa, tak stiskněte zvoneček i s tím upozorněním, ať vám další videa neuniknou. No a my se budeme těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.